A takhle to celý rozmrde. Ty malý to máte, ty vole. Miluju, prosím. Já rychle jedu. Prostě pokaždý, když jedu na Bali, jak mám problém s policajtama, hele. Čau všichni, tady Honza, vítejte u dalšího videa na mém YouTube kanále. Tentokrát to bude o prvním dnu na Bali, protože jsem včera přiletěl vlastně do Indonésie. Letěl jsem z Prahy do Amsterdamu, z Amsterdamu do Singapuru a pak do Denpasaru. Se omlouvám za to, že jsem se u toho tak zasekal, ale ona ta cesta byla docela dlouhá a zajímavá, protože se potkal s takovou starou paní, která vedle mě seděla a dal jsem si s ní asi 10 vín za celou cestu, takže to bylo takový vtipný, rychle to ubíhalo. Každopádně teďka to bude o tom prvním dnu na Bali, já jsem přiletěl na noc, takže jsem se moc nevyspal, jetlag zafungoval docela, do toho tady bylo menší zemětřesení, takže byla sranda, ale prej je to tady docela běžný, takže to nikoho vůbec nerozhodilo. Dneska se mrkneme tady v Canggu, kde jsem ubytovaný, na nějaký lokální skate spoty. Mrkneme se samozřejmě na dobrý jídlo a prostě uděláme si takový chillovej den, takže... První jídlo jsem vyrazil do kavárny Kráté kafe, která je asi one of the famous, protože koukejte. To je úlet. Tady jenom je fronta takováhle na jídlo a za mnou prostě tolik lidí sedí, jak doufám, že to bude stát za to, no. Tak jsem si vystál tady tuhle 10-minutovou frontu a jsem zvědavý, jak to dopadne. Zatím mě to stálo 100 000, objednal jsem si mango bowl a nějaký fresh. Dostal jsem zatím 23 na Jordana. Každopádně 100 000 jejich je asi 150 korun na český, což je docela v pohodě, zase máte jako dobrou snídaní, aspoň doufám to uvidíte. Každopádně je to docela funny, protože tady je spousta ženských, takže chlapi, jestli máte třeba 100 000 na Instagramu followers a nabitý bicáky, tak se můžete vyrazit, hele, a popalíte to jedna, dvě. Tak už mi to donesli. Mám tady svůj zelený frešík a tenhle ten smoothie bowl. Je to strašně fotogenický, ale prostě já mám vždycky chuť udělat tohle. A takhle to celý rozmrdá a dát si to. Teďka to bude lepší aspoň. Každopádně vtipný na tom je, že si objednáte dnes smoothie bowly, což tady dělá asi 90% lidí, co sem přijde na snídaní. Tak to trvá asi 20 minut, než se do toho vůbec pustíte, protože si nejdřív musíte udělat samozřejmě fotku na Instagram, pak boomerang, pak o tom něco řeknete, pak to celý ještě nahodíte na Facebook. Dobře, já se s tím moc nepáral, protože mám fakt hlad. A je to dobrý. Tak a po snídaní začínáme skateboardingem. Jako první zastávkou dnešního dne jsme dorazili do klubu Deus, kde je za mnou tahle luxusní minirampa. A v ní už diktuje Tomáš Slaba, Czech Connection, hele. No a hned potom, co jsem přijel na Bali, tak na Instagramu jsme se propojili s Tomášem a jeho kámošem, který tady jsou 3 týdny surfovat. No a už dáváme session, no. Takhle začínáme den. A chlastaj tady Jägera, takže pro mě úplně ideální klub na dnešní večer, hele. Normálně 3 minuty skateboardingu a člověk je úplně durch. Prostě se to nedá, balíme to, hotovo. A s klukama se jedem koupat. Kam kluci jedem? Do bazénu, ty vole. To prostě nejde. Nejde. Máme tady vychytaný jeden bazén přímo na pláži, kde mají suprový žrádlo, suprový pití a hlavně stín a perfektní vodu. Jedem, labrisa. Wow, yes.
No, pokud se chcete skladit, tak si jenom zajděte někam do shopping mallu nebo do nějakého marketu. Je tady super ovoce, to za prvý, a za druhý je všude klimatizace, nejlepší. Každopádně další rada je přivést si, anebo si na místě koupit suncream, opalovák. Prostě já jsem si koupil jaka 30, vyšla něco přes 200, což je podle mě trošku dražší než v Praze, ale asi je to úplně jedno, protože tady prostě nechceš být spálený. A když jo, tak si zajděte na trh, kupte si aloe veru kitku, zlomte ji, vytáhněte z toho ten gel a potřete se. Pomáhá to mega, mě to tady poradili, když jsem tady byl poprvý na Bali, protože jsem si klasicky nekoupil suncream a i hned jsem se spálil na německýho turistu, není to příjemný. Tyjo, tak jsem si musel dát ještě zastávku doma, protože to fakt nejde, skejta nechávám v pokoji a jedem s klukama na pláž do toho klubu s bazénem se vyvalit, asi na celý odpoledne, protože to fakt nemá vůbec smysl. Je prostě neuvěřitelný shining a strašný vedro. Každopádně, když už jsem tady v ubytku, tak něco o ubytku na Bali nebo konkrétně v Canggu, je to úplně super easy. Prostě booking funguje nejlíp. Mrknout se na TripAdvisor, napsat do různých skupin Airbnbčko, prostě všechno funguje a maká. A těch ubytek je tady strašně moc a všechny jsou fakt libový. Takže se vůbec nebojte. Čau, jo. Nějaký malý to máte, ty vole. Tak co, to je pohodička, vy kluci. Nádherný. Sice je to takový víc jako fancy klub. Musíte tady zaplatit 200 tisíc vstup. To je docela slušný, kdyby to bylo na český, co? Jsou to 300 český, ale máte to zároveň jako konzumačku. Takže proč ne? Tak tohle na Bali miluju, prostě největší pecka. Na každém rohu najdeš všude luxusní žrádlo. A tady to máš jako bonus s tímhle nádherným výhledem. Akorát co nesnáším je to, že to vám to musím natočit a kluci vedle mě už to mají celý sjedený. Ach jo, život vlogera, no. Největší úlet je, jak to tady všechno hrozně rychle roste. Tak tady za mnou tyhle si bazénky s tímhle celým areálem tady před půl rokem ještě nebyly. Já jsem si teďka tady šel mrknout jenom na sprchy a úplně jsem čuměl, jak to tady krásně vyšlo. Tak, barovýho povalictví bylo dost, další plán je jasný. Jdeme si na hodinu lehnout domů, protože je strašný vedro a fakt se nic nedá dělat. Potom na sunset máme sraz v místním fitku lokálním, na pláži přímo, což je úplná nádhera. A potom se jdem podívat, co znamená pojem House of Canggu. Je to takovej malej skatepark, báreček a bazén, takže na to se těšte. Takže za chvíli. Jsem právě dorazil teďka domů, jsou 4 hodiny odpoledne. Já jsem úplně unavený z toho sluníčka, nic se mi nechce. Takže si jdu dát hodinku chill a pak jdu zpátky za klukama do té posilky na pláži a pak si dáme asi skatey a samozřejmě nějaký bar. Wow. Tak jo, jedem znova do ulic, hele. Vedem skateový boty, dáme hezky do kufříku, skatea máme taky. Dali jsme si hodinu šlofíka, který docela pomohl. A jedeme na pláž, dáme si fitko s klukama, no a hned potom se pojedeme mrknout do House of Canggu a uvidíme, jak ten dnešek dopadne. Tak tady to přede mnou, to je zkratka místní. Ona zase tak teda místní není, protože tady jezdí úplně každý. Ale je to mezi rejžovejma polema a ušetříte si třeba 10 minut jízdy. A je to hrozně crazy, protože je to sotva na motorky a jezdí třeba dvě auta proti sobě, tak já to schválně nechám teďka zaplý. A třeba uvidíme nějakou funny věc, protože 2 dny zpátky tady prej spadlo auto do těch rejžových polí a to tam je krásně obtisklý, tak schválně, jo. Zatím to vypadá, není ani tolik trafik teďka. Většinou, když tady jede člověk kolem 7-8 večer, kdy se všichni vracejí z jobu a jedou třeba na večeře a tak, tak je to teprv prdel. To i na té motorce jste úplně ztracený, hele. Hele, tady rostou nové čerstvý kokosy. Můžeš utrhnout a je nádhera. A tady teďka přede mnou, jak jsou ty pole, tak tam minule zalít frér plnou parou do těch rejžových polí. Nevím, jestli měl hlad. Každopádně ho prej vyndavalo asi 5 obrovských chlapů a nemohli to auto zvednout za ní. Tak a tady to začíná, většinou je to tady ucpaný jak svině. A já to vždycky takhle krásně tady šmelím, co to jde. Tohle je přesně ono, o čem mluvím.
Ale ku podivu, nejvíc cením tyhle si lokální řidiče. V Praze si myslí každej, že je namachrovanej prostě nejvíc profesionální řidič, přitom tyho neumí pak ani zaparkovat podélně. A tady fréři mají prostě krásný, hezký auta, neodřený, neobouchaný. A to tady jezdí na nejvíc keči silnicích, tyjo. Tak jsme dorazili do místního fitka, je krásný zápas slunce. Hele, podívejte za mnou, úplně libový. Fitku vypadá fakt super, je to prostě uprostřed pláže. Můžete si tady dát hlavně pivo. Žádný protein nějaký jako v Čechách tady nenajdete, takže si dáte pivo, uděláte si pár schybů, pár dipů, tady třeba pro lejsku a můžete jít skejtovat jako my, takže my se tady protáhneme a za hodinu zase skejtujeme. Hey, money, kokonát. Makasí, normálně většina lidí si koupí kokos, vypije a zahodí. Stačí říct, ať ti to splitne nebo halfne. No a to bude luxusní bílý maso. A je to z mega zdraví. Top. Sky Garden? Yes? Yesterday? Sir? Happy Sky Garden? No, it's old. It's old one. It's from yesterday. Okay. Next time we use your memory. Yes. Fine, thanks. Bye, guys. Bye. Ty nasadíme helmy, ne? No, já nemám, že jo, ale. Ty nemáš tady. A on chtěl ať helmu? No, aby si ji příště vzal. Jo. Já rychle jedu. Jeď. Fuj, ty vole, takže má dále další pokuta od fízlu, ty vole. Ty vole, tak tohle bylo libový, no. Já prostě pokaždý, když jedu na Bali, jak mám problém s policajtama, hele. Tenhle byl hodně v pohodě, protože nám nedal ani jednu pokutu. Puknul se mi do GoPro, jak zas blikalo, ty vole. No, já jsem ho zapnul, že jo, a to mám celý natočený. Tak abych vám objasnil, co se teďka stalo, tak mě a Tomáše stopli policajti a Lumír měl štěstí, že jel a mě nenapadlo nic jiného, než si to nahrávat, co se bude dít, protože už jednou mě tady stopli. Bylo to na jaře a chtěli mě dát pokutu docela velkou a nakonec chtěli podmáznout, protože je to tady komplet zkorumpovaný a tak mi to bylo jasný, že to bude úplně to samý. Tak jsem začal nahrávat GoPro, dal jsem si ho takhle na baťoch krásně a vzal nás do té budky, co jste viděli teďka na videu a vlastně nám popřel jenom hezký večer, ne? Zeptal se, proč má náramek Sky Garden, což je klub tady, takový velký. A vlastně ten náramek je starý a nic více nestalo, takže dobrý. Takže podle mě ho nomé férově vystrašilo to, že jsem měl to GoPro. Oni si myslejí prostě, že tím, jak jsou zkorumpovaný, jak si myslejí, že je třeba pak naprášíš prostě, nebo je nějak udáš, nebo to budeš řešit. Každopádně ostrý. Tak jo, tak jsme tady, dojeli jsme do House of Changu, což je takový klub, který jsem našel na Instagramu nedávno, poměrně novej. A já ani nevím, jestli tomu můžu říkat klub, protože tady je skatepark, tady je minirampa, tamhle je bazén za mnou a dokonce je tady hned ubytko a tamhle je bar, což je úplně super, máte všechno na jednom místě a je to prostě in the middle of nowhere, tady jsou jenom rejžový pole kolem mě, i když je tma, GoPro mi to asi úplně nebere, každopádně doporučuju, jestli pojedete do Changu, tak navštívit tenhle ten klub a pošredit si tady s lokálama, dát si pivečko a vychillovat se. Number one. Tak jo, den se nám pomaličku, ale jistě chýlí ke konci. My jsme dorazili tady na ten seafood grill, který je za mnou, je to opravdová pecka. Já jsem tady skoro jet každý den, když jsem byl vždycky v Changu. A máte tady fresh rybu s přílohama zadarmo, můžete si nabrat cokoliv ze salát baru, těstovinový bar, kuskus, cokoliv. A k tomu ryba, která stojí kolem stovky, takže úplně nádherný. Je to vylovený hned tamhle z moře za mnou, takže úplně super, takže jdeme se najíst. Jsem úplně natěšený na jídlo. Větší prdel, že normálně tady uprostřed Changu, před tímhle minimarketem, kde si jdu teďka koupit pivo, tak je každý den prostě mejdan do rána. Je to neuvěřitelný a hlavně je to super, můžeš si tady koupit pivo za pár korun a hlavně tady lokálové předtím. Takže ještě si dáme lehčí mejdan, ale pak jdu spát, jsem unavený, strašně. Tak jo,
snad už poslední záběr dnešního dne, který byl extrémně dlouhý. Byl to můj první den na Bali, takže samozřejmě se ozval trošku jetlag, jsem strašně moc unavený, ale zase jsem si to strašně moc užil, takže já doufám, že vás tohle video bude bavit. Omlouvám se rovnou, že to nebylo tolik jako informační video, jak z nějaký cestománie na ČT1, protože tady teďka jsem měsíc a těch videí samozřejmě tady chci vytvořit trošku více a chci, abyste i vy napsali do komentářů třeba, co byste chtěli vidět, co byste se chtěli kouknout a třeba i vy, jestli jste byli někdy na Bali nebo v Indonésii, tak mi klidně napište i vaše nějaký tipy, kam zajít, kde si co dát k jídlu, kam jet na výlet a tak. Já budu za to strašně rád, pojedu se tam klidně podívat a ty jídla si dám třeba 3. To je úplně jedno. Každopádně ještě jednou moc díky, se vám tohle video líbilo, tak mi 100% dejte like, dejte odběr a jestli ho budete sdílet, tak budete úplně nejlepší. Díky moc za to a uvidíme se brzy u dalšího dílu. Zatím čau, dobrou, já na to dneska už kašlu. Čau. Doufám, že jsem rozbil třeba 10 dlaždíček teďka a zítra budu muset platit, tyjo. Ach jo.